moc to teda nehřeje. To je hrozný tady. To si fakt nemohl vybrat lepší místo. Hlavně, že máš klid na ten svůj sport. Tě o to kouše, co jsi to vzal za deku a můžeš přestat čistý, s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červen? V ideálním světě.